Ty takhle hačas. No. Tobiášku. Čau, no. Tobí. A má to makačka, viď? Je to makačka zlatíčko. Ne. Tobí. Ukaž se. Ukaž se, jak umíš takhle lítat, viď? Joj, Získu. Co ten táta s tebou dělá? No co? Tak takhle si stoupni. Pojď. No, takhle si stoupni, tak no. Jo. Ne, sám ne, řekni tati. Olí. Myšíku, nechceš mi? Jujky, pojď se. Kde mama?